Dneska stojíme u sportovní haly v Turnově 2, kterou rekonstruujeme. Ze snímku je vidět, že ji rekonstruujeme poměrně fest. Celá stavba stojí 218 milionů korun, staví Městská sportovní a je to vlastně nová sportovní hala, která má sloužit jak našim školám, základní škole, střední škole, tak sportovním spolkům. Najdete tady velikánskou tělocvičnu v budoucnu, 20x40 metrů. Pak tady taky bude nová posilovna, taneční sál, zázemí pro judo a jako novinka bude bouldrovací stěna, která určitě k našemu městu patří. To vše bude jako zahrnuto nebo obepknuto šatnami a gastroprovozem. Tak já doufám, že nám tato stavba přinese spoustu radosti. Kdo byste se o ní chtěl dozvědět něco víc, tak tady máme takovou publikaci, která je k tomu vydána. A tam jsou všechny podrobné informace, včetně sportovišť a věcí, které bude ta hala nabízet. Samozřejmě mysleli jsme i na environmentální zatížení našeho města, takže skoro polovina energie bude vyprodukovaná z fotovoltaické elektrárny a spotřebovaná následně v tepelných čerpadlech. Takže snad i provoz téhle haly bude zelený a úsporný.